Vlny na něm hrkají, až se strništěte chytají. Vlny na něm hrkají, až se strništěte chytají. Kdo se nerad hébá, ten na koze bévá. Ti přední ženci hodně žnou, ale ti zadní kozu dřou. Ti zadní ženci nemůžou, až jim ti přední pomůžou. Ostala jsem na koze, kdo pak mi z ní pomůže. Andulka je na koze, Jiříček jí pomůže. Žněte, holky, zažínete, ani hlavy nezdvíjete. Rostlí naše hodné pán, jestli nám pošle pívač bán. Jo, až mi to pole požneme, potom si odpočineme. Co se to tam zelená, ta brněnská krajina? Co se to tam zelená, ta brněnská krajina? Zelené se zelené, brněnské kraj veselé, brněnské kraj veselé. Zelené se zelené, brněnské kraj veselé, brněnské kraj veselé. My to právo máme svázati císaře i krále. I my to právo máme vyprositi na soudek vína, aby se svlažila naše žíznivá pusa. Kdo tu hrstičku zaplatí, nic na kapse nestratí. Tomu dá pán zdraví, štěstí po smrti království nebeský. A což, děvčata, tady jsme se vykoupili muziko? Když se pšenka zelenala a my
přitom uvijem do žínkové věnec. Když se překá zelenala z jara na vršičku, má milá tam chodívala z beránky k lesíčku. Pod javorem se dávala, pod
On má klobouk nové, pentole mobané, domů ho lenoval, ten si nelenoval, je hezké kalanské. večeře je na uhlo. Paní mámo, otevřte, večeře nám přineste. Náš hospodář, dobré pán, naleje nám piva žbán. Strojte, paní mámo, zázvorem, už máte žence za dvorem. Pochválen buď osud váš, vinšujeme vám. Tento věneček zelený darujeme vám. Vy ho z lásky přijměte a za nás se nestyďte. Dávám život požehnaný na tom světě. Tento věnec je uvitý z polního kvítí, ze rži, z ovsa, z ořešinky, také ze žita. Na něm makovička je, zlatem pozlacená je, vám, přemilí hospodáři, darovaná je. V tomto věnci jedna růže, pěkně červená, do něho ju zapletala pana svobodná. Když ju zapletala, pod stromečkem seděla, na kterém slavíček seděl, písničku svou zpívala. Zpíval on si písničku v tom zeleném háječku, když jsme se k vám ubírali, hospodáříčku. Že jsme dožali a dovázali, taky něco posváželi. Přišli jsme hospodáři oznámit,
že už nemá co sníst, by si ještě posvážel a na nás nezapomněl. S dobrým jídlem, s dobrým žvánkem bude píti Martin s Jankem, Magdalena s Dorotou budou píti dožato. Já vám pěkně děkuju. Dobrým předsedou být slibuju. Ve shodě a míru budem žít a přitom se dobře mít. Holkám přeju od srdce zelený věnec v tom roce. Hrajte, muzikanti, živě, budem tancovat při bochtách a pivě. ale malé upozornění jménem nastupující generace. Byl bych nerad, kdyby dnešní veselí pro někoho z vás skončilo nevesele. A než chytíte slinu, uvědomte si, že pivo je hořké, slivovice jsou zetlelé švestky a ve víně je prý slunce
Ale už jste někdy viděli, aby slunce vycházelo po 4 ze sklepa? Obilí je v silu, komicí jsou v šatnách. Co chybí, abyste se rozšoupli? Ale s citem pamatujte na babičku, jest do polosita, pyro polopita. Modrou oblohou obláčky bílej jdou. Věř mi, lásko má, podej mi ruku svou. Půjdem cestičkou štěstí spolu pak dál. Vždyť by se nám svět bez lásky smutný zdál. Ten večer májový za mne ti odpoví, za mne ti řekne víc, co slovy nelze říct. Dej mi políbení, lásky se nesmíš bát. Vždyť už to dávno dobře vím, že máš mne rád. Dej mi políbení, lásky se nesmíš bát. Vždyť už to dávno dobře vím, že máš mne rád. Večer májový za mne ti odpoví, za mne ti řekne víc, co slovy nelze říct. Dej mi políbení, lásky se nesmíš bát. Vždyť už to dávno dobře vím, že máš mne rád. Dej mi políbení, lásky se nesmíš bát. Vždyť už to dávno dobře vím, že máš mne rád. No, děkuju za váš tak milý a srdečný potlesk, ale řeknu vám upřímně, že to bylo slabý. No, nechte to tak, já jsem jenom chtěl, abyste se trochu jako rozehřáli. Tady povídá v hospodě na Dožínkách Franta Rámus, povídá, tady je 500 korun a hospodo nalej 20 piv. A kdo těch 20 piv během 2 minut vypije, dostane těch 500 korun. Kdo se přihlásí? No nikdo. A najednou se přihlásil takový nepatrný človíček a povídá, já, ale moment, já se hned vrátím. Přišel za chvílečku, vypil těch 20 piv, zhrábl těch 500 korun, Franta Rámu se na něj dívá a říká, čověče, no ty seš kanón, a proč jsi odskočil? On říká, víš, já jsem si nebyl tak jistý, víš, tak jsem si to šel tady naproti do hospody vyzkoušet. Nebo taky povídá hospodář, povídá Francku, ty z toho moc na těch žňách nepokosil. On říká, pan táto, já jsem měl mrtvou kosu. Jak to mrtvou kosu? On říká, nechtěla žít.
To byl těžký. Povídá paní máma, Mráčku, pane Mráčku, vezmu si toho dožínkovýho bacoucha. On říká, já už jsem měl 2, měl jste 4, ale vemte si. Nebo pan Vomáčka povídá, ty Marie, měla by ses taky přihlásit na tu žňovou brigádu. Ona říká, proč? No tady čtu v novinách, že žádná mlátička nesmí být nevyužitá. Taky povídala jedna paní máma, tak co Věruško, jak ses vytancovala na dožínkách? Ona říká, maminko, moc fajn to tam bylo. Do půlnoci jsem seděla, po půlnoci se to nezlepšilo. Až konečně k ránu přišel jeden takový mladý fešák, uklonil se a povídá, slečno, nedá se nic dělat, ale zavíráme. Nebo se potkali dva, ten říká, jak to, že jsi nebyl na dožínkách. On říká, slavili jsme Vánoce. On říká, teď v srpnu. On říká, a proto se mně zdá ten stromeček tak lacinej. Nebo taky přijela skupina brigádníků do JZD do Trópska. Přivítal je předseda Monták. Oni říkají, tak jsme tady, Jindro. Ale nemáme motiky, nemáme hrábě, nemáme vidle, nemáme nic. Předseda říká, my taky nemáme. No, opřite se zatím o něco jiného. Nebo se taky rozčuje předseda JZD a říká, Hergoce to tam zakraval za to stodolo. Ale tam konečné. Nechceme traktor, tak ho tam mlátí řeťazem. Nebo si taky předseda Monták zavolal dojičku Pazorkovou. A říká, poslouchej, ty nám poslední dobou odezdáváš vodnatý mlíko. Ona říká, předsedo, já za to nemůžu, mě zmoklý krávy. Taky seděl Franta v hospodě a povídá, sakra, na žňách jsem nebyl. Na Ertepla to nepůjdu, do řepy se mě nějak nechce, tak se dám na chmel. Hospodo, 5 pív. Vydržíte to ještě? Taky přišel pan, to je anekdota o nezdolnosti ženské nátury. Přišel pan Pivoňka do hospody a povídá, pánové, je zle, představte si, já jsem praštil moji manželku válečkem na nudle do hlavy. Povídá pan Mrkvička, Ježišmarja, vy jste ji zabil, on říká, to je něco horšího, ona s tím válečkem letí za mnou.
velkou smůlu v lásce mám, zase budu chvíli sám. Hezká si jak růže, nic to nepomůže, víc nepřijdu k vám. Ať se děje, co děje, máme málo naděje. Vždyť to dobře víme, že se rozloučíme, jak si osud přeje. Fůra, fůra, sami, konec mezi námi. Smůlu v lásce máme, štěstí nepotkáme. Nás čeká loučení, žádná pomoc není. Každá panna stejná, skalupí jak zemlejna. Fůra, fůra, sami, konec mezi námi. Smůlu v lásce máme, štěstí nepotkáme. Nás čeká loučení, žádná pomoc není. Každá panna stejná, skalupí jak zemlejna. Nároky našeho venkovského obyvatelstva rok od roku rostou. Co mají ve městech? Dávno všechno mají a chtějí dál a dál, snad dohnat nebo předehnat Marťany. Ale někdy přece jen k realizaci tak daleko sáhlých plánů chybí třeba tintili vantili. A na tomto zjištění jsem založil svůj plán. Brácho, pojď sem. Prosím, bratra. Takový bratr, to je kapitál. Hned vysvětlím proč. Podívejte se, jeden z vás má rád Matušku, druhý Beka. Tamhle ta slečna určitě vzdychá nad mužnou krásou Vaška Neckáře. Tetičky mají rádi Jaroslava Vojtu a muži u piva rozhodně nemohou zapomenout na krále komiků Vlastu Buriana. To všechno vám patří. Ale kdo zorganizuje, aby všichni vaši miláčkové byli teď právě tu najednou mezi vámi? Já. Sklony přes den slumený mi spánek rozezní. Do snu vejdou 4 dámy, štíly spádou mírně obézní. Můj lokaj dáma mruže hází a dobře vím, co se má. Do vlasů dám, sám po růži dám. Já sám, když štíle víčkám, jsou nesmělé, tak lákám hýčkám tu dámu přidělé. Přátelé. No, a co takhle Jaroslav Vojta? No, No tak, já vám taky něco řeknu. Jako anekdotu. Přijde pacient k doktorovi a povídá: pane doktore, mně se zdá, že blbnu. A doktor mu říká: víte, z čeho blbnete? Vy blbnete z piva. Jo, kdybyste si dal místo každého piva jedno jablko. On se na něho podívá a říká: no jo,
pane doktore, ale kdy já seženu 40 jablek denně. A teď Vlastu Buriana. To já jsem vám četl jednou nápis na hrobě vojenského koně. Zde leží náš kuň Bubík, který kopnul 2 podplukovníky, 4 majory, 10 kapitánů, 400 četařů, 4000 vojínů, no a jenom jednu mínu. A co Stanislav Neumann? Prosím tě, nekaž mě to, běž pryč. Nechci tě tady. No to já vám taky musím říct nějakou anekdotu. Tu přišli 2 potkání do prodejní televizoru. A ten první potkán poudá, paní prodavačko, prosím vás, jaký máte tady typ televizoru? A ona ochotně jim vysvětluje, no tak máme tady ten starý ten před, že jo? Z těch novějších ten Ametis, tu Orahu 232 a ten druhý potkán poudá, to je jedno, paní prodavačko, jenom ať má hodně kanálu. A teď Valdemara Matušku. Až mi pán Bůh zkáže, pošle vůz a páže, půjde jak mi káže, dík a hold vůz dát. Snad tam někde venku v tom nebeským šenku dá mi ještě sklenku tý, co měl jsem rád. Pán možná kapánek zpřísní, chci znát pár těch písní, co lidem si hrál. A pak řekne hráči, hříšník si až pláči, vrať se zpátky radši k vám a dám si zpívej dál. A dám si zpívej dál. Ten první z těch pánů říká, počkej, já ti řeknu jednu anekdotu. To letí letadlo a najednou na letišti se ozve. Tady OK620, OK620, potřebuji přistát a nemohu vysunout podvozek, co mám dělat, přepínám. Tady letiště. Zmáčkněte levý knoflík po levé ruce. Přepínám. Tady OK620, zmáčkl jsem levý knoflík po levé ruce, podvozek nejde vysunout, co mám dělat. Tady letiště. Zatáhněte za pravou páku po pravé ruce. Přepínám.
Tady OK620, OK620. Zatáhl se za pravou páku po pravé ruce, podvozek jde a nevysunout. Poraďte, co mám dělat, potřebuji přistát, přepínám. Tady letiště. Opakujte hošánku po mně. Otče náš, jen si na nebesích. Na vojnu dostala. Hej! Na vojnu dostala. Šobokaj, nebogaj, žár nebogaj. Šobokaj, nebogaj, žár nebogaj. Šobokaj, nebogaj, žár nebogaj. Potkali se dvě paničky a ta jedna říká, představte si, paní, já jsem vám šla včera v noci ze služby přes park, víte, jak to tam u nás vypadá. A najednou vám přede mnou takovej velikánský chlap. Taková postava, no jako bobr. No víte, jak jsem utíkala? Neblázněte. A dohnala jste ho? Nebo se stalo tady v restauraci u Votrubu v Ochozi. Přišel tam jeden cizinec a říká, pane Votruba, pane Vrhny, já bych prosila jeden specialita. Prosím, u nás dostanete všechno, nať si vzpomenete. Já bych prosila hrách s medem. Prosím, jednou hrách s medem, hned se stane, Promiňte, taková moje soukromá otázka. Má to nějakou chuť, hrách s medem? No, chuť to nemá, ale já mít hrozně rád hrách a nerád, když mě to padá z vidličky.